Tomáš Papík zvítězil ve druhém kole hlavní soutěže turnaje kategorie Futures v Jablonci nad Nisou nad Michalem Markem ze Slovenska po setech 6-3 a 6-4. Tomáši, jak jste viděl dnešní utkání? Tak byl to, si myslím, ode mě asi nejhorší zápas, který jsem tady odehrál. Nehrál jsem dobře, hodně jsem chyboval. Trošku jsem měl problémy s loktem pravým, takže jsem si tam volal medical, tak pak musel jsem si měnit raketu, já jsem v podstatě měnil teďko na nový rakety a vzal jsem si během v průběhu prvního setu tu starou. Takže takhle, no. Dnes jsem rád, že jsem to zvládl, ale s výkonem nejsem dneska spokojený. Vy jste soupeře, breakl hned na úplném začátku, vedl jste 3-0, to bylo asi hodně důležité pro další vývoj. Jo, určitě, tím jsem se sklidnil, měl jsem to tak nějak pod kontrolou ten set, tam trošku ten break, on mi dost pomohl, myslím si, že byl ze začátku asi nervózní, možná trochu respekt tam měl, nevím, prostě dělal tam celkem lehký chyby ze začátku, takže jsem rád, že se mi to povedlo takhle breaknout a nějak. Vy jste vlastně v posledních třech servisech v prvním setu jste šel minimálně přes schodu a odvrátil jste tam několik breakballů. To bylo asi hodně důležité a hodně složité. Určitě to bylo důležité, tam mě právě rozbolela ta ruka a měl jsem problémy v podstatě při servisu a pak i při forehandu. No, takže nějak jsem, vždycky jsem teda zahrál dobře na ten breakball, že jsem trefil servis nebo jsem něco uhrál dobře odzadu. Všechno jsem si v podstatě uhrál sám, nic mi nedaroval, takže za to jsem rád, že jsem byl aktivní a uhrál jsem si to. No a tak, no. Vy jste odvrátil celkem 8 breakballů, soupeř vás ani jednou nebreakl, to je vynikající statistika. Jo, tak jsem za to moc rád, že jsem dneska zvládal ty důležitý míče, ty big pointy, takže za to jsem hrozně moc rád. Vlastně i do druhého setu, tam na začátku vstoupil soupeř lépe, první dva servisy si uhrál čistou hrou, vy jste na svém prvním servisu prohrával 15-40, tam už asi jste, vás ta ruka hodně bolela. No, bolela mě, ale jako dalo se s tím hrát, nebylo to nic extrémního, akorát jsem furt nevěděl, jestli mám hrát s tou starou raketou, protože jsem přesvědčený, že to zapříčinila ta změna té rakety. No, tak pak, jak jsem si nějakým způsobem zvykal na tu novou raketu, teď jsem si vzal zase během zápasu tu starou, takže to bylo takový zvláštní, no. Dlouho jsem nic takového neřešil, takže. Dohrál jste s tou novou nebo s tou starou raketou? S tou starou. Vyměnil jsem si ji za stavu 5-3 v prvním setu a 0-30. Myslíte, že vám pomohla ta stará raketa? Jo, určitě. Mě to přestalo bolet, pak do nějakých 5-6 gemů mě ta ruka přestala bolet. Nepřestala vás bolet taky kvůli tomu, že jste si vzal prášek a že vás fyzioterapeutka namasírovala? Jo, teď, jak jsem řekl, tak si myslím, že to tam zabralo určitě. Fyzioterapeutka hodně pomohla, ten prášek asi zapůsobil pak v nějakém tom čase, jak jsem říkal, těch 5-6 gemů, takže asi tam zapůsobil, že už mi to tolik nebolelo. Vy jste vlastně klíčový gem druhého setu při podání Michala Marka z toho breakl za stavu 4-4, tam měl i několik výhod, nakonec vlastně při vašem breakballu mu rozhodčí zahlásil foot fault, když v podstatě zahrál ESO, to bylo hodně odvážné rozhodnutí od rozhodčího, ale i když tam ten přešlap asi byl. Bylo to odvážný, tohle se moc nevidí, že by to takhle zahlásil ten rozhodčí, ale mně se tohle stalo i několikrát naopak, že mi takhle zahlásili breakbally, takže se mi to teď otočilo, tak jsem rád, že to zahlásil. No. Soupeře to trochu vyvedlo z míry, vlastně zahrál druhý servis, vy jste ho vrátil a on okamžitě rámem poslal míček mimo dvorec. Myslíte, že to byla psychická záležitost z jeho strany? Jo, určitě si myslím, že v tom hrála roli psychika. Mě i před zápasem kluci tady říkali, že trošku je v těch koncovkách jako víc impulzivní, tak jsem trošku spolíhal na to, že se něco takového stane, nebo jsem v to doufal a jsem rád, že se to stalo. No, teda.
Vy jste celý zápas působil tak trochu, řekněme, bez emocí. Bylo to tím, že vám nebylo úplně dobře? No, bylo to asi tím. Taky dneska to bylo obtížné, jak jsem hrál čtvrtou rundu, protahovalo se to, přede mnou se hrály 3 setové utkání, takže jsem čekal opravdu dlouho. Takže už jsem tady strávil hodně času, jsem takový unavený, takže tak jsem byl takový skleslej, no, v tom zápase. Ve čtvrtfinále vás čeká Lukáš Klein, kvalifikant, ale jeden z nejlepších juniorů na světě. Jak v podstatě v prvním kole jste dostal, jste měl, vám nalosoval i držitele divoké karty, teď jste hrál s kvalifikantem, teď vás čeká další kvalifikant. Co na ten los říkáte a jak se budete na Lukáše Kleina připravovat? Tak je to asi dobrý los, mohl jsem asi určitě chytit nějaký výše lepší hráče, co se týče žebříčku, ale tak nikdy nevíte, jak ten hráč doopravdy hraje. Někdy, i když nemá ani bod, tak může hrát výborně, jak říkáte, je to jeden z nejlepších juniorů na světě, takže určitě to bude kvalitní hráč, já ho teda vůbec neznám, tak zkusím se poptat kluku, no, co hraje a zkusím se na něj co nejlépe připravit. Dáte se zdravotně do pořádku, nebo hrozí, že se ten váš stav zhorší? Já věřím, že to bude v pořádku. Tomáši, hodně štěstí a ať se vám daří.